Strana 17, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte a doplňte chybějící údaje. Vzdálenosti mezi jednotlivými body nejprve odhadněte a až poté změřte. Tak tady vidím takové dvě mapky. No a pustíme se do toho Ačka 1 cm na horní mapě znázorňuje Centimetrů ve skutečnosti. Tak kde to zjistím? Zjistím to, na horní mapě v měřítku. Čili 1 cm na mapě je jeden milion centimetrů ve skutečnosti. Tak. Jeden centimetr na horní mapě znázorňuje, a pozor, kilometrů ve skutečnosti. Hm, tak to budu muset převádět. Teď jsem na centimetrech. Centimetry na decimetry, to se posunu o jednu nulu. To jsem na decimetrech, tady budu na metrech. A teďka metry na kilometry, to je jeden kilometr má tisíc metrů, takže o tři nuly jedna, druhá, třetí, takže jsem tady, to je deset kilometrů. Takže jeden centimetr na téhle mapě je deset kilometrů ve skutečnosti. Vzdálenost mezi body A, B, tady a tady, je ve skutečnosti přibližně. No, to znamená, ko jo, kolik je tohle centimetrů? No, kolik to může být centimetrů? Jeden, dva, tři, asi čtyři centimetry. Čili bylo, když jeden centimetr 10 kilometrů, tak čtyři centimetry 40 kilometrů. Tak, já tady vidím pravítko, tak já to teda přeměřím, jo, takový mini pravítko. Od A do B. Jo, 4 cm přesně, Výborně, 40 km. A teďka vzdálenost mezi body A a C je ve skutečnosti přibližně AC, no, 1 cm druhý, 2 cm, čili 20 km. Tak to přeměříme. Jo, 2 cm, bezvadný. No a vy, jestli máte učebnici a můžete to měřit v učebnici, tak to vy udělejte v učebnici a pokud ne, no tak to jenom takhle odhadněte a za chvíli se podíváme na řešení, porovnáme. Takže přerušte video. Tak jak jste to udělali? Ten zbytek byl k dolní mapě, takže jeden cm na dolní mapě znázorňuje, kde jste to našli. Tady na měřítku. Ale tentokrát to bylo 5 milionů centimetrů. Když jste to převedli na kilometry, tak to bylo decimetry, metry a tři nuly tady 50 kilometrů. No a teďka jste odhadovali. KL. No, dle mého názoru 3 centimetry, takže 1,50, 3 x 50, 150. A nechám to na tom odhadu, nebudu to měřit. No a MK, MK, KM, no, já si myslím, že je to stejně daleko jako to AB, čili 4 cm, takže 4 x 200 km. A to nebudu přeměřovat, podíváme se na řešení. Dobře, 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 tak výborně. Tak, Vidíte, i na mapě se za pomocí měřítka dá odhadnout, kolik kilometrů máte ujet nebo ujít.